Děkuji. Děkuji. Tak, a teď bych poprosila pána, aby nám tam hodil to crazy program. Jo! Protože nic jiného tady nemám. Děti, posloucháte to vůbec? No jo! On si počala od mojí dcery, já jsem si myslela, že tady nějaká muzika bude. Tak, a já bych tady měla jednu soutěž. Pro... Kluka a holku. Pro jednoho kluka a pro jednoho holku. Prosím, ona vás hezky prosí, ale já se tomu tady to bude, ty máš pití, jo. Tak, holčičku mám, pojď tam ty. Tak, ostatní pojďte na stranu, dostane se řada, ale řada i za vás, to se nějak špatně. Tak, vydržte. To je Veroníka, to je traktor. Děcka, já vás poprosím, abyste si koupili takhle do jedné řady. Všichni, prosím, pěkně. Cestičky krásné, moje asistentky. Korigujte to tady. Tak, a já poprosím, dámy mají přednost. Takže poprosíme slečnu, aby šla ke mně. Ještě ne! Ring, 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 ring. Ani to neumím. Jak se jmenuješ? Simonka, tak máme tady Simonku. Simonko, až začne písnička, tak začneš ten traktůrek tak pomalu přitahovat. No ne, pomalu, rychle, jo? Ale až začne písnička, až řeknu teď. Tak, poprosíme pana zvukaře, a vy všichni, co tady stojíte, tak budete Simonce fandit. Jak se fandí? Jak fuj? Slyšeli jste toho kluka? Jak se fandí? Vendy, Evičko, ukažte nám, jak se fandí rozprskávačky. Perfektní, tak přesně tak. Tak poprosíme fandu, aby nám to pustil. Ding, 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 ne, že jsem neřekla teď? Bam, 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 Go!
Fernando. Tak, po první soutěži, tady v Kinšperku, teda, musím říct, že zvítězila. Otec pro Kubu! Tak, ale já mám bonbon i pro Kubu, i pro Simonku, tak. A já tady teďko pro vás mám překvapení trošku. Fando, dáme si tam prosím to moje CDčko v tom černým. Dáme si písničku číslo 3.